To už asi padlo. To ne, to jako když je tady ta Miluška. Jako já jí to tam rozhodně odnášet nebudu. Ale Anka přibrala. Hele, a já koukám na ten foťák. Ahoj, Ajo. To je modelka, ale. Ahoj. Ahoj. Ten osmáček přišel, jak jsem... Ajo, řekni ahoj. Ne? Nemám celou. Čověče, asi jo, ne? Pejťa bude do konce a ty budeš do 6. Včera šla ona. Nechceš tady být pak u 6